Východočeská metropole hostila i na mistrovství světa ve stolním tenisu pro hráče s mentálním postižením. Světový turnaj se v České republice uskutečnil vůbec poprvé. Je to první mistrovství světa, kdy jsou tihle hráči rozděleni do dalších tří kategorií. Jedná se o hráče s mentálním postižením, hráče s Downovým syndromem a hráče s autismem. Tím pádem se i při počtu 61 hráčů dostáváme až na počet 24 kategorií. O tituly se utkalo 65 hráčů ze 14 zemí 4 kontinentů – Evropy, Asie, Afriky a také Jižní Ameriky. Hráči šli do soubojů s ohromným nasazením. Hrálo se ve sportovní hale v Třepši, která podle organizátorů těmto účelům plně vyhovuje. No, my jsme si třebeskou halu zkoušeli už před 3 lety na mistrovství Evropy těchto sportovců a neviděli jsme naprosto jinou volbu než znovu Třebeš, protože ty podmínky a přístup lidí, kteří tady pracují, jsou úplně fantastický. Super. A zahraničními účastníky, ta kvalita té haly, čistota, zázemí je hodnoceno jako jedinečné. Turnaj pořádal sportovní klub SK Integra Hradec Králové, pověřený Českým svazem mentálně postižených sportovců a Mezinárodní federací INAS.